Tady budeme potřebovat pořád tu káru, protože tady jsou ty cesty hrozně dlouhé. A tady je blebo, je kára. Pandora, mír. Jinak v pohodě. Jsi šel pro auto? Jo, ale spadlo se úplně na hovno. Máme toho šíleného mela teda zabít, ok. Já už taky pro tebe jedu autem. No ty už máš? Já mám. A ty máš to auto bez raketomet? Jo, jo. Teď se vyplatí ten raketomet. Dobře, ten měl znám ho, o tom kraje všechny mé kary a předám je do kolu těch Jacobs. Si tím sráč prostě zabil, jasný. Tu sráč je prostě zabít, jo, Jarmile. OK. Aha, ok, teda no. Lol. Oni tě přejeli, co? Jebá lékárnička, dávaj. What the f... OK. A je tu hajzlík. No, nemá tak silný auto. Bude v pohodě. Počkat. No. To si děláš prdel, ne? To si děláš prdel, mě přejede. To je frajer. 5000 poplatek? To ti jebe. Vle z toho auta, ne? Ježíši Kriste. Nice, Boda.
Nice, pohoda. Lol. OK. Pohodě. Máme si zase promluvit s Claptrapem. Ježíš. To tak děláš, že z něj humor? Tak. Si toho to obnov, to nevědeš. Než pojedeš, tak se, jak, tak se natoč, no. Bys nevěl do toho. Tam. Ježiš, ty textury tady, kámo, to je prostě... Občas jo, no. Okay. Wait while I enable access to New Haven. Co budu v autě? Aspoň. LOL. Jdi řídit, kámo, já budu jíst. Tak tohle. To je dobrá skládka, co? To inform you that I've made a decision I think you won't like. As administrator of New Haven, I am responsible for the well-being. No, tak se nám tady bude líbit, no. Paní Heleno. Baron Flint's tribe and that infernal contraption of theirs are out on the salt flats. And I don't think to jest zbraní, které se můžete vybrat. Ale máme o ně, máme zase ten v inventáři, že můžeš mít 4 zbraně už. Explozivní artefakt? Musíš být lovec? Ti hodím item, tyjo. Jo, právě koukám. Že mám item, který se hodí tobě. Máš to za sebou, no počkat. LOL, co jsem to vyhodil? Ne, vyhodil jsem to, dobrý. Jo, nevyhodil. LOL. Teď. Tohle prodám. A... To je nějaký vykřičníček. Je to TKO. A nejdřív si uděláme tady ten vestík. Elektřinu opravíme. Ty jsi vlastně kdo? Jo, ty jsi ten borec, ty vole. Skuter, jasně. Tak a jdu zapnout další. OK, další je tamhle. A tady zase krabice, od který nemáme klíč. No, tady jsem viděl nějakou bednu. Ne, to je pračka, tak to nic. Je to jak kdyby si tady ty lidi nemohli zapnout tu elektřinu sami, víš co?
Okej, ten další generátor je tam na střeše. Jak se k ním dostanu? Už to vidím. Jo, už to vidím, tady odsud. A ještě mám jeden generátor u severní brány. V pohodě. A jsou tady zase nějaký vykřičníčky, tak je zapnu, ať máme co nejvíc úkolů. Co nám to hraje líp. Tak. Vykřičníček. Tady. A vykřičníček tady? Ne. Vítej v pekle. No. A. Spoustu úkolů, kámo. Tak, záchrana Claptrapa. Tak, máme tam nějaký díly. Koukám. Tady někde na střeše. WTF. Celé mi kluci, jestli nechcem dát turnaj. Oho. Nebudu měnit teď hru, když máme zapnuto tady teda. Omg. Ah, mám to. Tvoje, 200 doláčů jsem by pobral. Tak. Zachráním toho Claptrapa, ten určitě něco odemkne. Nějaký secret. LOL, zvýšení nosné kapacity, to je frajer. What the fuck? Oh! Ježíš, já jsem mentál. Tak, co tu máme? No, tak to jsi mi moc nepomohl, no. I když, tady ta brokovnička. To je s plamenem. OK. Co máme dále? Odevzdat tento úkol? Hey, hledání Tanisové. To najdeme pak, až dokončíme ty questy tady. Red Badlands. Nějaký krystaly, to je zase někam pryč. King Tossing, to je zase... Co, tam je teleport nebo co? Hledání Tanisové, to jde sem. Red Badlands. No, budeme používat ty teleporty. Počká, tady je zelená ta bedna. To sice zelená je, ale nejde otevřít, kurně. Takže tohle to máme nejblíž. A máme tady spoustu vykřičníků, počkat. Ještě jsou vykřičníky tamhle, tak si pro ně zajdu. Nějaký dva. Já si jsem dovnitř, že? To je ten prodejce. A plus ještě někdo tady. LOL. Máme zapnuto fest úkolu. 2, 4, 6, 8, 10. Dobrý úlet.
Ne, ne, kde my jsme vlastně teď na mapě? New Haven. Máme tady nějaký úkoly. Nemáme nic, ale... V Rust Commons máme jich máme nejvíc. A asi bych začal u Edit Badlands, ať to uděláme krásně postupně. Co to dožral? A ještě kousek mi chybí. Pohodě. Tady je ten teleport, jo. Red Hills, to nechcem. My si ty lokace budeme muset nejdřív koukám asi odemknout, no. Red Badlands, tam nás portnu. Máme dva úkoly. Tak. Takže jsme zpátky tady. Tak jo. A přece jenom se vždycky nějaký ještě úkol objeví, jakoby ve Firestoneu. To se mohl jezt dolů rovnou, ty vole. Tady koukám někde tady. Holy shit. No, měl bys začít střílet, kámo. Kam jsem dál, co to zaved? Co to je? Raketoma. A někde tam dole? To je žebrák. Někde tady. Holy fuck. Vezmeme matrak. Když jsi zapálil tam ty. Jo. Holy fuck! Giga pták na obzoru. A to bolí, když je trefí.
nějaký slabý místo? What the fuck, kam jsem to spadnul, mk? Nějaký agresivní, ne? Už jsem zase spadnul, MG. Bylo dobrý. OK, takže co tady mám ještě za úkol? Je TKOK. Tam si s ním pokecat teda. Takže si dám teda skill. Tak. Žádnými křišníky tu nemám, že by tady byly úkoly. Tak, jedu pro tebe. Tak, jdem si pokecat s TKčkem. Dlouho jsme to bez noháče nepozdravili. WTF. Nevím, proč jdu tak složitě. Vůbec se mě neptej. What? Tak co, pane TK, jste v pohodě? LOL? On je oběšený. On se asi zabil. On tady prostě visí, kámo. To byla jasná past, očividně koukám. Lo? Tak to je chudák, tyjo. Chudák. Doslova. Vidíš ho? Rip the homie. Zpátek. Oh my god. A to auto začíná mít taky víc životů, ty. Já nevím, co bys mohl to udělat, bude rychlejší. Na sport než, jo? Jojo. Když už jsme si udělali to rychlé cestování.
No kámo, tebe musím oznámit, že TK jako není moc OK. No, no, tak ti to nářadí nevrátí, no. Ne. Co se dá dělat? Actually I was, but all I'm saying is you don't believe people run around talk about magic doors spewing out treasure in the lag, all right? Jdem za tím borcem to vzdat. Brokovnička. Paid in New Haven. Promluvit s Claptrapem. Proč si máme promluvit s Claptrapem? A pak najít Tanisovou, jo. Tak, Scavenger SMG, tak jdeme na to. A kde se to nachází? Nepovinná mise. Příběhová. Je jediná tady ta, koukám. Ale to nevadí, tak. Půjdem do Rust Common West. Rust Common West, ale nevím, jestli tam máme porta zrovna, no. Rust Common West nemáme, no. Že v tom případě musíme jet Carol. Ono až si otevřem ty hvězdičky, tak budeme moct tím jezdit. Takže bych si otevřel ty hvězdičky možná. Když to na to fuk. A teď prodáme ty hovna, lol. Takže